Já vám přeji dobrého dne. Já budu mluvit trošku o jiných aspektech té důlní těžby. Samozřejmě ta povrchová těžba, kromě toho, že ty důsledky té těžby, to spalování uhlí vlastně ovlivňuje ovzduší a mělo to obrovské jaksi dopady sociální, tak samozřejmě zabírá obrovské množství území, že? Protože při té povrchové těžbě vlastně odstraníte ty nadložní vrstvy a ten materiál jenom z malé části můžete skladovat v tom dole, že jo, většina se vysype na nějakou vnější výsypku, čili kromě toho dolu vlastně ještě další území se zabere těma výsypkama a velké plochy teda území byly vlastně nějakým způsobem poškozeny, vlastně vypadaly tak nějak podobně, jako vypadají tady na tom obrázku, což je teda obrázek není z Ústecka, ze Sokolovska, ale na tom Sokolovsku vypírají ty výsypky podobně. Tohle je další takový obrázek a já teda budu mluvit hlavně o obnově těch výsypek, o tom, jaký to má, jaký jsou při tom možnosti, jaký to má úskalí. A já teda se v té své řeči purposely zaměřím hlavně na ty přežitosti, které ty výsypky přinášejí, protože ne, že by tam ty úskalí nebyly. Jak jsem říkal, ta devastace těch území je obrovská. Některé malé území třeba jsou fytotoxické, je tam celá řada dalších problémů. Ale myslím si, že o těch problémech a o takovém tom pesimismu celkovém bylo tady řečeno hodně. Čili ne, že bych to chtěl vidět jako růžově, ale chtěl bych prostě poukázat na tom, že i ta obnova těch výsypek je nějakým způsobem možná a že ve své podstatě přináší i nějaké možnosti, které jsme třeba doposud nepozorovali. A další věc, na kterou bych chtěl jako upozornit, je to, že my se na ty problémy často díváme jako z velmi takového krátkodobého hlediska a k tomu, aby jsme mohli líp posoudit ty jednotlivé kroky, které třeba na těch výsypkách děláme a možná v analogii potom i v celém tom území, tak je třeba nějakým způsobem uvažovat o nějaký dlouhodobý perspektivě. Tam na tom předchozím obrázku, tam byly vlastně dvě takové obrázky, ty výsypky. Ten horní obrázek je nějaká výsypka, která zarostla sama od sebe, protože se během těch prvních, řekněme, 10-15 letí nepodařilo z nějakých důvodů zrekultivovat. Tohle je nějaká dole výsypka, která byla osázená tady nějakou směstí olší a dubů. A já vlastně se budu zabývat třeba dopadama těch různých přístupů k tomu rekultivaci. Když jsem mluvil o těch přežitostech, teda když bychom dělali ten další obrázek, tak samozřejmě překvapivě rychle se na ty výsypky vrací celá řada organismů. Ono dokonce se ukázalo, že ty výsypky, samozřejmě tam žije méně druhů než v té okolní krajině, ale ten propad není až tak veliký a hlavně, co je zajímavé, je tam celá řada druhů, který v té okolní krajině nejsou a který jsou jenom na těch výsypkách. Čili to je takový aspekt, který třeba té přírodovědecké komunitě je docela dost známý, ale pro ty lidi takhle v širší veřejnosti je dost jako třeba překvapivý. A my bychom mohli nějakým způsobem část těchto ploch, které jsou nějakým způsobem cený, třeba zachovat. Jo, ta přírodovědecká komunita se o to poměrně značným způsobem snaží dlouhodobě. Tady jenom bych chtěl ukázat taky obrázky časového vývoje ty výsypky, zase je to na Sokolovsku. To Y znamená roky, teda já jsem to tady převedl tu prezentaci z angličtiny, ale ne všechno úplně důsledně, jak teď koukám. A to dole je teda výsypka, která byla rekultivovaná vysázením nějakých volší, což je na tom Sokolovsku velmi takový častý způsob rekultivace. Ta horní výsypka nebyla rekultivovaná z nějakých důvodů vůbec a nám se podařilo najít různě staré plochy, které nebyly rekultivovaný, že se nám podařilo najít různě starý ty rekultivovaný, to celku není jako překvapivý. A vidíme, že za nějakých 40 let ta plocha teda je porostlá lesem, který na první pohled vypadá poměrně jako
nějaký normální les v té okolní krajině. Samozřejmě ten, zvlášť ten dolní les je teda nějakým způsobem hustší. Ten horní les samozřejmě pořád nese stopy takového nějakého jako, skoro by se řeklo na první pohled ruderálu, i když zase může mít některé další zajímavé vlastnosti. Můžeme dál. Ono, ten les, když tu výsypku zrekultivujeme, tohle je jenom taková drobná technická záležitost. Chci na ní demonstrovat to, že prostě prostředky je třeba investovat s nějakou jako rozvahou. Často v těch pánovních oblastech nebo u těch důlních společností je prostě snaha jako proinvestovat ty peníze, aby se nějakým způsobem demonstrovala, že se jako pro to něco udělalo. A nemusí to být úplně jako vlastně k lepšímu. Tohle je takový obrázek, který ukazuje nějaký povrch té výsypky, jak byl nasypaný tady blíž ke kameře. A za tou červenou čárou je vlastně povrch výsypky, který byl urovnaný a je připravený teda pro výsadbu nějakých stromů. A můžete si všimnout, že ten obrázek dál od kamery je prostě porostlej úplně trávou. Jo? A tam ty stromy budou velmi těžko se tam uchycovat, bude to stát velký množství prostředků, je tam jaksi uchytit. Naproti tomu tady na té, co je blíž ke kameře, tam ty stromy dokonce sami jako zarostou a když bychom nic neudělali, tak prostě za 20 let to bude zarostlý jako nějakým porostem prostě jív a bříz prostě poměrně hustým, který bude mít třeba jako tisíce stromů, tisíce kmenů na hektar. Takže samozřejmě tohle, já neříkám, že to musíš všechno nechat spontánně zarůst, ale je to jenom taková drobná ukázka toho, že třeba ty rekultivační technologie by šly v řadě momentů jako zjednodušit, udělat vlastně daleko nákladově efektivněji, ale získat přitom nějaký lepší výsledek. Můžeme dál. Tohle zase porovnání produkce dřeva, nebo celkový biomasy, teda to je i s listím a tak dále, ale u dřeva to bude podobný. Ty černé tečky tady jsou ty vysazené porosty, ty bílé kroužky jsou ty porosty, co zarostly jako sami. A ne zcela překvapivě, ty rekultované porosty jsou jako lepší na začátku, když je vysázíme, tak samozřejmě se dřív zapojí a to je to, co taky ten regulační úřad sleduje, aby tam za 10 let byl plný ten zápoj, aby ty porosty byly zapojený. Ale když potom se podíváme na ty porosty, které v 10 letech vypadaly optimálně, po nějakých 40 letech, tak vlastně zjistíme, že ta jejich produkce té dřevní hmoty je menší než u těch porostů, které jako vyrostly sami od sebe. Čili zase je to otázka nějaký dlouhodobého pohledu na to, jak se ty ekosystémy vyvíjejí a vlastně jakým způsobem k té krajině potom přistupovat. Tak můžeme dál. Ještě dál, tohle je jenom zase to samé ve sloupkovém grafu. My samozřejmě ty ekosystémy, ty první porosty tam vlastně sázíme jako takový pionýrský nějaký porost, aby jsme to připravili pro ten další jakoby les, že aspoň tak se to jako obecně generuje. Čili z tohohle pohledu vlastně by se mohli čekat, že ty rekultované porosty budou vlastně jakoby lepší třeba pro uchycení nějakých těch klimaxových druhů dřevin, že vlastně připraví pro ně lepší podmínky a to zkoumalo několik mých studentů, kteří jako s GPS-kou takhle obešli ty plochy, které jsou nějakým způsobem rekultivované, to jsou ty fialové a nějakým ty plochy, které zarostly sami od sebe, to jsou ty zelené a spočítali tam všechny semenáčky těch jednotlivých druhů, těch cílových dřevin, které tam jako sami teda nalítly a ty jsou označeny těma trojúhelníčkama červenýma a našli jsme přes 300 semenáčků tady v tom případě v konkrétním buku v těch spontánních plochách a jeden v těch plochách rekultivovaných. To samozřejmě je jako hodně významný rozdíl, i statisticky teda je to významný, ale to se to ukazuje na tom, že prostě
vlastně často ty prostředky investujeme, jo, tady v tom případě do toho, aby jsme rychle tam, jak si zvýšili množství dusíku v té krajině, jo, aby jsme rychle nějakým způsobem zapojili tu vegetaci, a ne vždycky to musí být dlouhodobě jako prospěšný pro rozvoj toho, těch ekosystémů. Tak můžeme dál. Tady samozřejmě je obrázek půdy, asi 40 let starý výsypky, ty čáry jsou 10 cm úsečky. A tady bych jako rád ukázal, že přestože ta devastace těch ekosystémů je jako obrovská a prostě obrovsky rozsáhlá, tak za příhodných podmínek ta obnova těch půd nemusí být až tak pomalá, jak by člověk čekal. Jo? Jako se píše se v učebnicích, že milimetr půdy vzniká jako 1000 let, tak tady vidíte, že třeba po to lší těch horních 15 cm půdy vzniklo za 40 let. A když jsme to porovnávali, tak třeba rychlost zhromadění uhlíku v půdách těch výsypek je prostě asi 10x větší, než když byste vysázeli, prostě osázeli nějaký pole s cílem jako hromadit tam uhlík a mitigovat klimatickou změnu a tak dále. Já to záměrně, a samozřejmě víme, jako čím to je, že jo, můžou za to ty půdní organismy, který se tam podílejí na tom, to je možná zbytečně složitý, to bychom přeskočili. A čili to, co jsem chtěl jako říct, že prostě když uvažujeme o té krajině, která je jako velkým způsobem, významným způsobem, nějakým způsobem poškozená, tak je třeba si uvědomit, že ta obnova těch ekosystémů potrvá desetiletí, a teďko nemyslím, že za desetiletí tam budou ty ekosystémy, co tam byly předtím, to nebudou. To by trvalo prostě daleko delší dobu, že? A všechny ty ekosystémy se nějakým způsobem vyvíjejí. Ale budou tam nějaké ekosystémy, které budou funkční prostě za desetiletí, což na jednu stranu může být jakoby třeba rychlejší, než by se čekalo. Na druhou stranu se to nedá moc urychlit. Jo? Prostě jako, že by nikdo nemůže čekat, že tam ty ekosystémy budou za 5 let, nebo za 3 roky, nebo tak, prostě za 10 let. Jo? 10 let to prostě v každém případě spolíká. A je třeba si říct, že ty ekosystémy sami mají nějakou schopnost se obnovovat. A my bychom měli se snažit tyhle ty schopnosti jako využít a ne proti nim bojovat, což se často děje. No, tady je jenom taková ukázka nějakého rekultivovaného ekosystému, teda v Americe. Vpravo je ten rekultivovaný a vlevo je ten rekultivovaný. Samozřejmě všichni poznáte, ale vidíte, že tam velký rozdíl zase jako není. A čili to bych jako, tím bych ukončil tady tu svoji krátkou prezentaci. Čili my se dlouhodobě zabýváme obnovou těch ekosystémů po těch výsypkách. Po těch výsypkách ten message, jako, který jsem tady chtěl říct, že ta obnova nějakým způsobem je možná. Stojí nějaký čas, nedá se úplně urychlit, jako že by se to mávnutím proutku řeklo zítra. Na druhou stranu je v podstatě rychlejší, než by člověk mohl čekat. A i ten způsob, jakým ji provádíme, že vlastně vyžaduje nějakou jakoby lepší rozvahu a možná lepší respektování těch přírodních procesů, který ta příroda má, aby se s takovýma věcma nějakým způsobem vypořádala.